Mario, hladká výhra v Brně, aniž bych chtěl říct, že to byl lehký zápas, tak se přeci jen trošku vyvíjel podle našich představ, je to tak? Tak vyvíjel se podle našich představ, dali jsme brzo gól, což nám pomohlo a myslím si, že jsme ten zápas kontrolovali v první půlce. Brna párkrát zatlačilo, ale nic z toho nebylo. V druhé půlce vlastně dali jsme druhý gól z penalty. Tam si myslím, že Brno už definitivně odpadlo a pak jsme dali třetí gól, myslím si, že bylo po zápase. Já jsem se s klukama před zápasem bavil, že je důležitý, aby si ti hráči, kteří oblékají dres národního týmu, tu svoji reprezentační formu přenesli i do synotligy. Povedlo se, jak tahle pětice je pro vás v tuhle chvíli důležitá? Povedlo se to a je na nich vidět, že přijeli ze sebevědomí a z chutí, takže jedině je dobře, že se jim ty zápasy národňáku podařily a my z toho teďka můžeme těžit. Pro tebe návrat do Brna, kdy jsi začínal s ligovým fotbalem, jak to prožíváš tyhle zápasy? A teď nemluvím o tom, jak tě přivítali domácí fanoušci, ale co to znamená konkrétně pro tebe? Tak pro mě vždycky specifický zápas, tady to prostředí znám a působí to na mě tak jinak než ostatní stadiony. A vždycky se sem těším a jsem rád, že jsme vyhráli, protože vždycky tady chci předvést dobrý výkon a vyhrát, což se podařilo, takže já jsem spokojený a přeju Brno, co jim daří. Ty jsi dneska neměl nějak extrémně náročnou práci, ale přesto jsme inkasovali. Jak moc mrzí ten gól, který jsme dostali v podstatě už za stavu, kdy bylo rozhodnuto? Tak mě to mrzí moc, protože vlastně za stavu 3-0 Brno nekladlo nějaký velký odpor. Kontrolovali jsme hru a prostě jedna situace, musíme se na to pojít na video, taková nepochopitelná, kdy vlastně jejich stoper projel středem hřiště jak nůž máslem a pak to uklidil za tyč, takže musíme si to vyhodnotit a určitě mě to mrzí. Už jsem trošku nakousil ty reakce domácích fanoušků, kteří tebe s Marecem nepřivítali úplně svášní, takže to asi předpokládám trošičku zamrzí. Zamrzí, ale člověk s tím nic neudělá, takže asi nemá cenu řešit, to je jejich věc, co křičí nebo jaký mají při tom zápase emoce, ale říkám, já jsem jim nic neudělal, mrzí mě to, ale bych řekl pravdu, tak při zápase jsem nic nepostřehl, kromě nějakých nadávek holek vem. Až Lukáš Mareček vlastně říkal, že tam byl nějaký transparent, ale říkám, prostě to je jejich věc, já jsem jim nic neudělal a 3 body jsou naše, takže nemá cenu to řešit.